Přeji vám pěkné odpoledne, dámy a pánové, a vítám vás tady na další pátečnické přednášce. Jako obvykle na úvod některé organizační záležitosti, tak předně prosím přijměte pozvánku na příští přednášku, kterou bude mít Michal Švanda z Astronomického ústavu matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy, který bude hovořit na téma Slunce zblízka. Konkrétně budeme řešit průzkum Slunce automatickými sondami. No a protože tady v poslední době přišly zajímavé výsledky z Parker Solar Probe a ze Solar Orbiteru, takže o tom bude příští přednáška. Jinak pokud se vám líbí naše přednášky, tak budeme rádi, když dáte odběr našemu kanálu. A přestože tady budeme dále streamovat, tak budeme velmi rádi, pokud se na nás přijdete podívat i osobně. Pokud přijdete, tak s námi potom můžete jít třeba také ještě do restaurace potom na neformální část diskuze po přednášce, kam jsou zváni samozřejmě i všichni, kdo jsou tady dneska s námi v sále. No a já myslím, že snad už by to mohlo stačit na úvod, takže mi dovolte, abych tady přivítal našeho dnešního přednášejícího, kterým je Stanislav Posolsobě z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy z katedry experimentální biologie rostlin, který nám tady už jednou přednášel, to tuším tak asi 3 roky zpátky. A dneska jsme se tady domluvili na druhou přednášku, která se bude týkat rozmnožování rostlin. Takže já moc děkuji, že jste přijal naše pozvání a dovolte, abych předal slovo. Díky, já moc děkuji za pozvání, zvlášť protože už jste měli jednou čest, takže to beru jako pozitivní formu zpětné vazby. Taky mě motivoval jeden z komentářů, co bylo pod videem, že takto vzdělaného bezdomovce jsem ještě neviděla. Tak jsem si říkal, že posluchači se na to dívali a asi je to zaujalo. A minule se to týkalo takové hluboké evoluce rostlin, o tom, kde se vzaly rostliny, jak probíhal přechod od řas k rostlinám. Teď se podívám na něco trošku jiného. Zdánlivě budeme se bavit o intimním životě rostlin, ale v druhé části přednášky uvidíte, že i tady budou vlastně evoluční souvislosti s tím, jak rostliny vznikly a jak to můžeme zkoumat. Tak. Intimní život rostlin se týká vlastně jedné klíčové věci, a to je přenosu pilu z prašníku, což jsou samčí pohlavní orgány, na bliznu, což je samičí receptivní pohlavní orgán, a dál potom ten pil klíčí pilovou láčkou do vajíček, kde probíhá oplození a tam vzniká nové potomstvo. Toto je na ilustračním obrázku zde přítomného Honzy Martínka, jehož pár dalších obrázků jsem ještě použil. Není tam citace, tak to říkám takto ústně. Tak a takže všechno se to bude týkat krásných struktur, které známe jako květy, které jsou charakteristickým znakem krytosemenných rostlin. A to, co mě zajímá především, je ta část, která se týká pilu, a to je jeho uvolňování. To bude to hlavní, čeho se bude dotýkat má přednáška. Je tam i plno zajímavých věcí na té druhé straně, to znamená růst té pilové láčky a vůbec to, jak je naváděná, a to třeba, jaké signály vydává to vajíčko, aby navádělo tu pilovou láčku, což je vlastně jediná buňka, která může být dlouhá až desítky centimetrů a roste prostě zcela neodbitně pletivem, kterým se musí vlastně probourat. Tak tomu se věnovat nebudu. Já se budu věnovat tomu uvolňování pilu, což vlastně znamená okamžik, kdy se otevřou prašníky a vypouští se z nich pilová zrna. Když pilové zrna dopadne na bliznu, tak potom klíčí do formy té pilové láčky, ale naprosto klíčový pro celý ten přenos toho pohlavního materiálu je právě transport pilového zrna. A to je u krytosemenných rostlin zprostředkováno hmyzem. Není to samozřejmě 100% pravda, protože je plno rostlin, které jsou větrosprašné, ale ten hmyz se zdá být
to základní evolučně vlastně udávající celou tu skupinu. Říkáme apomorfie, to znamená znak, který byl na začátku celé té skupiny. A tím se krytosemenné rostliny, kvetoucí rostliny, odlišují od nahosemených, tedy jehličnanů a dalších skupin, které v podstatě spoléhají primárně na ten vítr. Tak a to, že se spoléhá nejenom na vítr, ale i na ty opylovače, tak vlastně vnáší mnohem více problémů do celého toho, do celé té záležitosti, problémů, které rostla musí řešit, situace, se kterými se musí vypořádat, na které musí být připravena. A ten hlavní problém, který při opylování je, je samozřejmě počasí. Si představte krásnou kvetoucí, krásné kvetoucí pole řepky, někde v dálce se blíží bouřka a samozřejmě, když máte otevřené prašníky, přijde prudký déšť, tak ten pyl se zmáčí, buď se spláchne z těch prašníků, nebo se slepí, nebo třeba předčasně začne klíčit na tom mateřském prašníku a v podstatě ten jeho přenos je zcela znemožněn. Takže rostlina musí poměrně precizně vnímat počasí vlastně a to nejenom vnímat, ale i třeba trošku předpovídat, protože když odevíříte prašníky, tak musíte předpokládat, že v následujících okamžicích se to počasí třeba rapidně nezmění. A jsou, no, je mnoho míst na světě, kde počasí se může měnit velice rapidně, toto je jedna z ukázek extrémních biotopů rostlin, je to nějaká pláň na Islandu, lávová pláň, kde žijí nádherné trsy rostlin s velkými květy, takže je velmi pravděpodobné, že tady dochází k přenosu pilu hmyzem. A Island, jako všechny biotopy v této části světa, má velmi proměnlivé klima, takže během ani ne minut, ale klidně sekund může přijít najednou mrak, přežene se přeprška a samozřejmě je hnedka problém s opylováním, případně s tou životaschopností toho pilu. A zdaleka ty náhlé změny atmosférické situace nejsou jediným problémem, které ty rostliny mají. Takovým každodenním problémem je i rosa, protože skoro každé ráno celá rostlina je zmáčená rosou a vidíte, že květ, to je řepka někdy v květnu, brzo ráno, květ je otevřený, tady to jsou ale zavřené prašníky, které velmi pečlivě čekají na okamžik, kdy ten květ uschne a až poté se začnou odevírat. To odevírání prašníků je charakteristický proces pro vlastně všechny kvetoucí rostliny, ale v podstatě podobný proces je i u nahosemených. Pro něj charakteristické je to, že dochází k vysychání prašníku, a to poměrně rychlému, kdy původně je prašník uzavřený, pil je uvnitř a při vyschnutí toho prašníku dojde vlastně k přebalení, rotování těch stěn, v podstatě ten prašník se převrátí na ruby a ten pil, který byl vevnitř, se najednou obnaží na povrch a může být odnesen hmyzem nebo sekundárně větrem. A klasický náhled na tu problematiku je, tak když to vysychá, tak asi je to dáno tím, že na to svítí to sluníčko, je sucho, prostě ty buňky vyschnou, umře to, nebo možná už to, kdo ví, jestli to není mrtvé, už v ten okamžik, než se to začne odevírat a prostě fyzikálně to vyschne, prašník se odevře, že na tom nemusí být zdaleka nic zajímavého, žádná věda, čistě fyzikální záležitost. Ale když jsem se tou problematikou začal zabývat do detailů, tak jsem dospěl k takovému cítění, že to nebude zdaleka čistě nějaká primitivní fyzikální záležitost toho odevírání prašníků,
A to, jak jsem se k tomu dostal vůbec, že jsem se tím zabýval, souvisí s výzkumem této rostliny, která se jmenuje čertku sluční. Je to ne moc hojná rostlina rostoucí na vlhčích loukách, zejména v podhorských a horských oblastech. A ten vidíte, že má plno pěkných prašníků, které se během ranních hodin vyvíjejí a pak během dopoledne se odevírají a servírují ten pyl opilovačům. Výzkum opilovačů, preferencí opilovačů v souvislosti s čertkusem a studiem jeho ekologie bylo cílem projektu, do kterého jsem byl zapojen. Kolega tamhle úplně vlevo, Zdeněk Janovský z botaniky, tak to vlastně vede už přes 10 let projekt, do kterého je zapojeno mnoho studentů, nejenom vysokoškolských, ale i středoškolských, z řad dobrovolníků. A jeho cílem je prozkoumat totální ekologii toho čertkusu. A já jsem se věnoval takové dílčí marginalitě, kterou je okamžik, když se ten pyl dostává z prašníku, to znamená, když se prašníky odevírají, poněvadž samozřejmě je klíčové pro zkoumání opilovačů, jestli ta kytka pyl má nebo nemá. A když se na to člověk podívá pod lupou, ale v případě čertkusu ani ta lupa není zase tak moc potřeba, protože čertkus má obrovská pilová zrna, proto to byl ideální model, protože pouhým okem je možné skoro počítat jednotlivá pilová zrna. Tak ráno je vidět pěkné, růžové, hladké, zavřené prašníky a pozdě náhlu se prašníky odevírají. Ta jejich vnitřní strana je tmavá, takže najednou ten prašník je tmavý a má na své bílé tečky. Tady vidíte ty velká pilová zrna. A pak přijde opilovač a ten pil v podstatě během jediné návštěvy sebere většinu pilu z těch otevřených prašníků, přenese někam jinam. A pak vlastně už celá ta záležitost pro ten květ končí a osud pilu je čistě už jenom v rukou, nohou nebo všech dalších částech těla těch opilovačů. Já jsem to zkoumal tímto primitivním způsobem, to znamená, sedíte v srpnu na louce očíslované kytky a sledujete v nějakých časových intervalech, kolik je otevřených prašníků, zavřených prašníků, vyprášených prašníků a tak. A ty výsledky mě jako člověka neznalého tehdy ještě moc detailů fyziologie rostlin velice překvapily, a to zejména ta věc, tady je vynesená vlastně křivka vývoje těch prašníků, kdy šedě jsou zavřené prašníky, růžově jsou otevřené prašníky, ty aktivní, co mají právě pil, a hnědě jsou ty, co jsou vyprášené. A je vidět, že okamžik, kdy kytka má otevřené prašníky, je velmi krátký. Je to záležitost tak třeba zhruba 2 hodin, to maximum, mezi 8 a 10 hodinou, kdy dřív někdy před 7 hodinou těmi modrými tečkami vlevo je naznačená rosa, kdy ještě ta lokalita je promáčená rosou, to ty prašníky se pouze připravují a zůstávají uzavřené a jakmile začne svítit intenzivně sluníčko, odpaří tu rosu, tak se velmi rychle a náhle ty prašníky odevírají a v podstatě je to otázka, životnost jednoho prašníku je třeba 30 minut a je daná tím, že prostě se odevře a velmi rychle ten hmyz si ho najde, odnese ten pil a za 30 minut je hotovo. A i kdyby ten hmyz ten pil neodnes, tak ten prašník stejně nejpozději během odpoledne vlastně uvadá, takzvaně přechází do senescence. Takže prašník je, pokud nebereme jeho vývoj, který trvá několik dní od fáze poupata až po to odevření, tak prašník je strašně vlastně krátkověká struktura na té rostlině a jeho funkce trvá řádově desítky minut, maximálně několik málo hodin. A takže tady je vidět, že během dopoledne vlastně je všechno hotovo a ten pil je pryč a někde na lokalitě roznášen opilovači. Já jsem se na to díval víc dní a tady pro porovnání
den, kdy bylo extrémně teplo už od rána a nebyla vůbec žádná rosa a je vidět, že ten pík se najednou posunul z té asi 9. hodiny najednou na tu 8. a v podstatě už kolem 10. byla většina prašníků vyprášená. Naopak, pokud ráno byla extrémně dlouho rosa, tak ta kytka s tím uvolňováním pilu čekala a ty prašníky se odevíraly třeba o nějakou hodinu později a ještě vlastně komplikovanější situace, kdy ráno bylo hezky, sluníčko, pár prašníků se i odevřelo, ale pak přišla taková ranní letní bouřka, to odevírání se zastavilo a vlastně pokračovalo až kolem 12. hodiny. Takže tady je vidět ta šedý pík je akumulace uzavřených prašníků, neodevřených, které čekají na to hezké počasí. Takže to je popis té problematiky a já si říkal, ta kytka, já si myslím, že to nenechává úplně na náhodě na těch fyzikálních procesech, protože i dokážu si představit situace, kdy třeba kytky, jako někde, které rostou v pralese vnitru, kde je třeba stále 100% vlhkost, tak to, kdyby to bylo založeno čistě na tom odparu, tak by mnoho rostlin mělo vůbec problém s tím, aby se ten prašník odevřel, protože ve 100% vlhkosti by se logicky ten prašník prakticky odevírat neměl. A právě jsem začal si hrát s myšlenkou, do jaké míry je tento proces řízen naopak tou rostlinou vnitřně. To znamená, že rostlina zhodnotí, jaký je stav počasí a podle toho nějakým způsobem zajistí, aby ty prašníky se odevřely a nečeká na prosté jejich vyschnutí. Tady ilustrace, jak vypadá kytka po pár dnech zkoumání, kdy každý den jsem vždycky označoval květy, které byly ten den aktivní a zajímavá věc je, že taky jsem sledoval okamžik, kdy se začne pil objevat na bliznách a ačkoliv to celé květenství kvete několik dní, třeba 5 dní, tak až poslední den, kdy to květenství vypadalo extrémně ošklivě, už vlastně začalo uvadat a ten den neuvolnilo prakticky žádný pil, tak se poprvé uvolnil pil na bliznách. Takže ta kytka má poměrně dlouhou tu fázi, kdy uvolňuje pil a pak až vlastně v okamžiku, kdy dokvétá, tak poslední den blizny začínají pil přijímat, protože to, aby se pil zachytil na bliznách, proto je důležité, aby ta blizna měla proto připravený povrch, aby byla lepivá a aby ty pilovázana na ní ulpila a začala klíčit. Takže zdaleka ten život té rostliny a toho květenství není jednoduchý. Tak toto byl popis problematiky na čertkusu a když jsem po pár letech v tom projektu pokračoval po tom, co se přihlásila mi na to velmi pečlivá a šikovná studentka, která dneska na tom dělá doktorát, tak jsem přišel na jinou rostlinu modelovou, která se nazývá huseníček rolní Arabidopsis thaliana, což je notoricky známá rostlina jako model, v podstatě je to první osekvenovaná rostlina, zároveň je to první osekvenovaný vůbec komplexní živočich. V roce 2000 byl osekvenován pár měsíců předtím, než byl uvolněn genom člověka, takže je to z těch velkých mnohobuněčných organismů takový historický milník té genomiky. A jeho taková nevýhoda pro zrovna studium opilování je to, že on je samosprašný. Tak tam jsem si říkal, bude vůbec u toho huseničku, který je samosprašný, takto pečlivě regulováno to odevírání prašníku, protože jemu je to v podstatě jedno, kdy se ten prašník odevře, protože aby se ten pil dostal z prašníku na vlastní bliznu, to může tady někde klidně, tohle je obrázek z Himalájí, klidně o tom, že přejet lavina a stejně ten pil se tam dostane. Tak zároveň taky výzkum na huseničku rolním je problematický, protože ty květy jsou strašně malé, takže člověk musí to tam zkoumat pod lupou. Proto jsem přešel na trošku jiný model, který je také huseniček, nebo česky také zvaný řeřišničník.
A to jsou blízce příbuzné druhy, které ale jsou naopak striktně cizosprašné, takže tam je jasné, že ta závislost na opylovačích je velká a ta regulace, aby to odevření prašníku bylo v ideálních podmínkách povětrnostních, tam samozřejmě musí být. Takže jsem začal pracovat na tomto modelu a kde to roste. Toto je svah nad Slapskou přehradou. Brzy z jara, někdy během dubna, tam rozkvétají desítky, místy stovky růžic toho huseníčku. V ten okamžik to je jedna skoro jediná dominanta kvetoucí na té lokalitě, takže opylovači velmi rádi vyhledávají. A kromě toho, že se na něm lépe pracuje, tak tím, že je blíce příbuzný tomu huseničku rolnímu, který je už 30 let zkoumán intenzivní molekulární biologií a víme o něm oproti jiným rostlinám řádově víc, tak je možné v tom výzkumu zacházet do mnohem hlubších detailů, protože v případě čertkusu tam neznáme genetickou informaci, nevíme, jaká jsou funkce konkrétních genů a proteinů. Zatímco u husiničku rolního víme skoro o většině genů, aspoň tušíme, co dělají, a tento tím, že je blíce příbuzný, tak můžeme předpokládat, že funkce těch genů v obou husiničcích je v podstatě stejná, takže se dá v tom výzkumu pokračovat i do detailů na úrovni genetiky a molekulární biologie. A život huseníčku je trošku jiný než život čertkusu, protože zatímco čertkus se musí vypořádávat třeba s těmi letními bouřkami a teploty, ve kterých se on pohybuje, jsou mezi třeba ráno 15 stupni a přes den přes 30, když je teplý letní den. V případě huseničku, který kvete v dubnu, normální ranní teplota jsou 3 stupně, když je zvláště zima, tak může být klidně ranní mrazík, musí to vydržet. Naproti tomu, když na tom svahu, kde ještě vlastně není vyrašený les, svítí sluníčka, jak vidíte, že teplota na slunci může dosahovat klidně 30 stupňů, takže ta kytka, každý jedinec musí během dne čelit 30 stupňovému vlastně rozdílu teplot, což je strašně moc. A ještě víc to je vlastně v souvislosti s tím, že to jde až skoro od toho bodu mrazu, takže přizpůsobit se na ten mráz je o hodně jiné, než přizpůsobit se na tu vysokou teplotu. A to ta kytka vlastně musí umět obě věci najednou. To je taky věc, kterou by měli mít na paměti všichni, co zkoumají nejen tento husinček, ale i ten husinček rolní, který žije v podstatě ve stejných podmínkách a kvete ve stejnou dobu. Když ho pěstujeme v kultivačních místnostech, kde máme 20 stupňů konstantní teplotu třeba, tak jsou to teploty, které jsou mírně mimo běžný rozsah jeho teplot, protože pokud není zrovna hezký teplý den, tak během poledne teplota může být 10 až 15 stupňů třeba v tom dubnu, ale někdy třeba je i jenom 8, což je hodně daleko od těch 20, ve kterých ho pěstujeme. Tak a teď ukážu jenom zase pro ilustraci, jak vypadá chování huseničku při rozkvétání. V podstatě je to podobné jako ten čertkus, kdy je vidět krásný rozdíl mezi otevíráním květu, které vidíte vlevo nahoře, kdy vlastně květy se odevírají ještě dřív, než jsme to začali zkoumat, to je sledováno ve skleníku od 9 ráno. Všechny květy už jsou odevřené. Zatímco prašníky se začínají odevírat trošku později a ještě závisí na tom počasí, kdy my jsme, protože jsme experimentální biologové, tak jsme se nespokojili jenom s tím popisem v terénu, což jsem samozřejmě taky dělal a bylo to trošku náročnější samozřejmě než u toho čertkusu, protože občas ty teploty nebyly příliš moc vysoké během toho celodenního pozorování. A v těch umělých podmínkách jsme simulovali právě působení těch atmosférických srážek, zejména té ranní rosy, takže jsme ráno do třeba 10. hodiny ty kytky rosily v takovém boxu a
je vidět, že rosené kytky, to jsou ty modré, ačkoliv mají odevřené květy, tak to odevření prašníků neprobíhá a ty prašníky se začnou odevírat velmi náhle po tom, co vlastně ta kytka oschne. Pokud bychom rostli do 12 hodin, tak ty prašníky se odevírají mezi 12 a jednou. Když se rostí třeba do 2 odpoledne, tak se odevírají ve 3. Kdybychom rostli více než 24 hodin, tak ta kytka na to už reaguje trošku jinak. Vždycky ten konkrétní květ je připraven na ten jeden den, takže třeba i v případě čertkusu jsem si toho všiml, když třeba celý den bylo ošklivo a pršelo, tak ty prašníky se ani neodevřely a ten květ šel do senescence, to znamená, že vlastně to zvadlo ty prašníky, aniž by dokončili ten vývoj a jejich roli vlastně převzali čerstvé květy pro ten další den. Takže ten květ prostě má ten jeden den na to, aby uplatnil ten pyl a pokud se to nepodaří, tak má smůlu. Naštěstí ta kytka těch květů mívá vždycky víc. A toto je ta ukázka ještě, když se rosí do 10, anebo když se rosí třeba do 13 hodin, že zatímco ty nerosené se odevírají nějakým konstantním tempem, mezi 8. a 10. podle toho, jak moc třeba svítí sluníčko na ten skleník, kde to máme, tak ty rosené s tím odevíraním čekají. A tady je vidět jenom detail, jak titěrná práce je to zkoumat, tak to vypadá pod binolupou prašník, kdy na obrázku 0 je zavřený, na obrázku 1 je prašník, ve kterém se začne tvořit štěrbina a to je klíčový okamžik, protože je vidět, že vlastně už ten prašník začíná něco dělat. Na obrázku 2 už ta štěrbina je odevřená aspoň do poloviny, na obrázku 3 už se odevírá úplně po celé délce a pak ještě další fáze, kdy ten prašník úplně usychá a veškerý pyl se dostává na povrch. A podle toho, jak je hezké počasí, tak to jde různě rychle ten proces. A co vlastně umožňuje to odevření toho prašníku. To je speciální struktura buněk, které jsou na jeho povrchu. V případě husinčku tam jsou vlastně jenom dvě vrsty buněk, které jsou charakteristické krásnými výstuhami, které jsou z ligninu, to znamená, je to ta dřevní hmota, která tvoří i dřevní část rostliny. A struktura těch výstuh dělá jakési asi mechanické napětí, které umožňuje to, že se během vysychání to pletivo začne najednou rozevírat a vlastně měnit ten tvar. Takže v podstatě v tom pletivu musí být nějaké pnutí, které je v tom okamžiku, kdy to je saturované vodou kompenzováno tlakem těch buněk, v okamžiku, kdy to ztrácí tu vodu, tak se to začne odevírat. Tohle je konfokální snímek, uprostřed je ta štěrbina, ze které lezou pilová zrna a tady jsou ty stěny částečně prořízlé, takže vidíme skrz obě vrstvy toho prašníku. Tady to je spíš ilustrační obrázek těch struktur, kterých si všímal už i Jan Evangelista Purkyně, takže můžeme se honosit tím, že navazujeme na zakladatele fyziologie nejenom v Čechách, ale i na světě, takže nemusíme navazovat na mnohem mladšího Darwina, můžeme navazovat na Purkyněho. A to samé v řezu, struktura prašníku není úplně triviální, vlastně jsou tam vždycky dva sektory, ve kterých jsou pilová zrna, ještě jsou rozdělené vždycky na polovinu a zásadní změny, ke kterým tam dochází, je to, že v této vrstě buněk, která je vyznačená modře, dochází právě k těm druhotným změnám buněčné stěny, bez kterých se ten prašník neodevře. Potom jsou tam útvary, které se nazývají septum, to je přepážka těch dvou sektorů, která se vlastně řízenou smrtí buněk rozpadá ještě předtím, než se ten prašník vůbec odevírá. A pak je tam ještě klíčovější část, která se nazývá stomium, a to je vlastně mezera mezi těma dvěma
částma, nebo těma, ano, části těch stěn, která musí taky projít buněčnou smrtí řízenou, aby vlastně se tady udělala mezera, aby potom ten prašník mohl se odevřít. Uvnitř jsou pilová zrna a ty původně vznikla v celistvém pletivu, obklopena nějakými mateřskými buňkami, které taky musely spáchat vlastně sebevraždu, aby se ten prostor vyčistil. Takže vidíte, že tady to je typická ukázka pletiva, kde je řízená smrt buněk a bez ní to v podstatě by celé nefungovalo. A zatímco na začátku je to pletivo, kde jsou buňky plné vody, tak na konci jsou to buňky suché. A teď můžeme vlastně si stanovit tři možné hypotetické cesty, kterými se ta voda může nějak ztrácet. Jednak taková asi nejvíc láká hypotéza by bylo, že by ta voda se nějakým aktivním transportem dostávala skrz z těch buněk do cévního svazku, který je uprostřed, že by vlastně ta kytka to odsávala. To by byl ryze vlastně aktivní přístup k tomu zajištění odevření prašníku. Druhá hypotéza je vypařování z povrchu, což je hypotéza, která by počítala s významnějším vlivem těch fyzikálních vlivů. A třetí hypotézu, kterou jsme vlastně dodali po tom, co jsme to trochu prozkoumali, spočívá v tom, že by jenom mohlo dojít k tomu, že ztratí ty buňky vnitřní tlak a tím by se vlastně přestala kompenzovat ta síla, kterou vyvolávají ty vystužené buněčné stěny, protože zřejmě spontánní tendence těch buněčných stěn je, aby ta pletivo se rozevřelo a pokud ty buňky ztratí tlak, který to vystužuje, tak by mohlo to stačit k tomu, aby se inicioval ten proces odevírání. A aby jsme mohli vůbec zjistit, která z těch hypotéz by mohla být pravdivá, a jestli vůbec aspoň nějaká z nich, nebo jestli je to úplně jinak, tak jsme museli se podívat na to, v jakém vlastně to stavu ty buňky jsou, protože to není na první pohled zřejmé, jestli vůbec ty buňky třeba jsou živé. Takže první co, zjistit, jestli ty buňky v okamžiku, než se ten prašník odevře, už jsou dávno mrtvé, pak by bylo jasné, že klíčový je ten fyzikální aspekt, kdy mrtvé buňky můžou jenom prostě vyschnout, anebo jestli jsou to buňky živé a k nějaké jejich degradaci dochází až během toho odevírání prašníku. To, že jsou na konci ty buňky mrtvé, jasné, protože ten prašník úplně vyschne a ty buňky musí zemřít. Tak nebudu zabíhat do detailů co to je za proteiny, nebo jaká je funkce těch proteinů, ale spíš proč jsme je použili. Toto je fluorescenčně značený protein, který je na plazmatické membráně a správně by tedy každá buňka měla být zobrazena jenom jako obrys, protože plazmatická membrána zdravé buňky tvoří vlastně obvodovou plochu buňky. Pokud vidíme buňku, která má signál vyplněný vnitru, tak to znamená, že tam už dochází k nějaké degradaci té buňky a dochází tam k nějaké smrti. Tak zkoumání tohoto markeru ukázalo, že ty buňky jsou v podstatě až do okamžiku, než se začíná ten prašník odevírat, tak jsou živé a až během toho odevírání se ztrácí ten hezký signál na povrchu a začíná se objevovat ten signál uvnitř, takže ty buňky umírají až v souvislosti s tím odevíráním. Stejný výsledek ukázal tento marker, který nezkoumá plazmatickou membránu na povrchu, ale vakuolární membránu. Kdy zase vakuolární membrána by měl být celistvý váček, který je uvnitř buňky, takže bychom měli mít zase buňky vizualizované jako nějaké, nebo v těch buňkách by měly být souvislá kolečka. Když jsme se dívali na prašníky, kde je nějakým způsobem iniciováno to odevírání, tak tady je vidět krásně, jak se tvoří ty štěrbiny, tak jsme viděli, že z té hezké struktury funkčních vakuol souvislých se najednou stává taková změť nekoordinovaná a je zase vidět, že dochází k degradaci těch buněk. A
to hezky může ukázat i jiný marker, kterým se barví jak obsah vakuoly, tak obsah, obsah cytoplazmy. Cytoplazma je to, co je vně vakuoly, to znamená, že by tam měly být dvě oddělené barvy. Červená ve vakuole, zelená v cytoplazmě, která tvoří tenký lem vlastně mezi buněčnou stěnou a plazmatickou membránou a tou vakuolou. A tak toto vypadá v prašníkách až do okamžiku, než se začnou odevírat. V okamžiku, kdy už se odevírat začnou, tak najednou se ty kanály smíchají dohromady, takže je vidět, že vakuoly se rozpadnou a vlastně se smíchá cytoplazma a vakuola. A toto je ukázka teda toho přístupu, jak vlastně člověk k problému, o kterém v podstatě vůbec nic neví, tak jak to lze uchopit. Takže je výhoda, že právě jsme použili ten modelový organismus huseníček, na kterém je kterého je dostupné plno právě těchto markerových linií, což kdybychom chtěli pracovat s červkusem, tak výroba každé té linie by zabrala třeba rok, ne-li víc. A tady jsem vlastně zapomněl říct jeden důležitý detail. Po tom, co jsme nejdříve prozkoumali ten huseníček písečný, to je ten cizosprašný, tak pak jsme se podívali i na ten ryze modelový huseníček rolní Arabidopsis thaliana a zjistili jsme, že ačkoliv on je samosprašný, takže by ty prašníky nemuseli vůbec reagovat na vnější počasí, tak oni reagují na to počasí stejně jako v případě toho cizosprašného huseníčku. Vzhledem k tomu, že ta samosprašnost je poměrně evolučně nová věc a sice on samosprašný je, ale není to jeho jediná strategie v rámci rozmnožování, protože kdyby ta kytka byla striktně samosprašná, tak by docházelo ke genetické degradaci té populace. Takže ten huseníček, i ten huseníček rolní pravděpodobně je připraven na to, aby u něj probíhalo cizosprášení a posiluje to variabilitu genetickou v rámci těch populací. Takže je tam veškerá ta regulace stejná jako u těch více přirozených zástupců. A nebudu zabíhat do dalších detailů toho našeho výzkumu, ale v tuhle chvíli to vypadá tak, že stále nejsme schopni zodpovědět tu otázku, jestli to skutečně je autonomní akce té rostliny, nebo jestli to je akce, která je vyvolávána na těma vnějšíma vlivama. A zřejmě tam bude hrát roli obojí, protože to vypadá tak, že ty fyzikální vlivy, když se udělá hezky a teplo, tak nějakým způsobem asi na to pletivo působí, že třeba ještě přes průduchy, které jsem tady neukazoval, protože jsme se dívali jenom na vnitřní stranu prašníku a nekoukali jsme se na záda prašníku, kde je několik průduchů, které můžou vlastně umožňovat odpar vody, tak zřejmě, když je více teplo, tak se zvýší odpar vody z toho pletiva a to indukuje pnutí v tom pletivu a to vyvolá smrt těch buněk a rozjede to vlastně kaskádovitý proces, kdy ty mrtvé buňky najednou ztrácí turgor a celkově se to pletivo vlastně začne rozpadat. A to je v souladu i s dalšími podobnými pozorováními u rostlin, kdy hraje roli nějaká buněčná smrt řízená, něco, kdy se nedá říct, že by ta buněčná smrt byla vyvolána ryze vnitřní aktivitou té buňky, ale že ta buňka reaguje na ty vnější vlivy a vlastně je to jako takový kolega Matez Fendrich, který taky v tuhle problematiku zkoumal, říká, že ta buňka před tou programovanou buněčnou smrtí je vlastně soudek se střelným prachem, takže stačí málo a ona prostě vybuchne a zemře. A takže jak je v biologii běžné, když chce člověk prozkoumat, jestli platí hypotéza A anebo B, tak a zkoumá to hodně intenzivně mnoho let, tak zjistí, že platí obě hypotézy a vlastně tam je něco mezi. Takže závěr z toho je takový, že je to velmi zajímavá problematika, u které v podstatě doposud nevíme, jak přesně to odevírání prašníku je regulováno, ale to, že až do posledního okamžiku ty buňky jsou živé, tak to znamená, že tam nemůžou hrát roli jenom ty ryze fyzikální vlivy, kdy prostě
by vysychalo mrtvé pletivo, ale dochází tam k nějakým změnám, vlastně, kdy se živé pletivo stává mrtvým a během toho se ten prašník odevře. Tak toto bylo k tomu mechanismu, ale přednáška ještě nekončí. Teďkon zobecním tu problematiku vlastně reakce kytky, reakce prašníku kytky na ty podmínky počasí pro různé kytky a vyvodím z toho nějaká obecná ponaučení, když se vlastně díváme na kytky napříč veškerou tou diverzitou, tak určitě nejvíc nás zaujmou kytky, které mají třeba jeden květ, to je tulipán, který prostě za tu jednu sezónu udělá jeden květ, takže je to strašně vlastně zranitelná struktura. A představte si, máte odevřený květ, kde je 6 prašníků, když přijde déšť, který to zmáčí, tak samozřejmě úspěšnost celé té reprodukce může být vysoce znehodnocená. Většinou, pokud máte takhle riskující kytku, tak má velmi rychlý způsob, jak umí zavřít ten květ. Takže v případě tulipánu znáte, když přestane svítit sluníčko, blíží se déšť, anebo každou noc vlastně ty květy se velmi rychle zavírají a pak jsou chráněny. Jsou ale i květy, které se nezavírají a přestože žijí v podmínkách, které nejsou velmi pro ně příliš příznivé, například bledule, která může i zasněžit a přesto je to vlastně kytka, která kvete mnoho dní a zase je to, bledule má, nemývá třeba jeden květ, může mít možná i ten trs třeba víc květů, ale furt těch květů je poměrně málo a ta zranitelnost té reprodukce je velká, ale v případě bledule, kromě toho, že ona musí být narvaná nějakými mrazuzdornými látkami, takže jí nevadí to promrznutí, tak si všimněte, že ten květ je obrácen směrem dolů, takže není to jako tulipán, který je nahoru, takže když začne sněžit, tak může na to padat sníh a ty prašníky jsou vlastně chráněny. A ještě je tam další zajímavá modifikace, není to na těch obrázcích úplně detailu vidět, ale ten prašník i v plném okamžiku vlastně aktivace se neodevírá po celé délce, ale praská jenom na samotném konci. Takže je tam jenom malý otvor a zřejmě dochází i, neskoumal jsem to, jenom si to myslím, dochází k postupnému dozrávání pilových zrn, které vlastně se uvolňují několik dní z toho prašníku. Takže celý ten květ je vlastně chráněný a ten pil se může uvolňovat a čekat vlastně na ten příhodný den, kdy se udělá ten někdy březnový teplý den, kdy začnou lítat ty včely a opilí se to v těch dnech, kdy sněží nebo prší. Ta úspěšnost opilování je nulová, pochopitelně. Takže tohle je případ, to byl případ květů, které jsou nějakým způsobem chráněny. Jsou ale květy, které se třeba neumí ani zavírat, ani nejsou chráněny tím, že by koukaly směrem dolů. To je případ tady třeba pryskyřníku. Ale zase tam je jiná adaptace, on má větší množství tyčinek, to je třeba i případ růže a podobně, kdy každý den ta kytka v rámci toho jednoho květu připraví omezený počet prašníků, který jsou připravený na ten konkrétní den a když je hol ten den ošklivo, tak je smůla, ale další den se uplatní jiné prašníky. Tohle je pohled na sasanku, tady kolega vyfotil v ultrafialovém světle, proto ty barvy jsou trošku jiné, než byste čekali. Není to bílá a žlutá, ale takováhle krásně modrá. Zase ty prašníky postupně dozrávají a ten květ může fungovat mnoho dní. Koniklec, ten si říká, jakože to, že nebude spolehat na jedinou strategii, ale ty květy jsou otočené směrem k zemi a ještě mají větší množství prašníků, takže tento zajišťuje velmi, velmi dobře, vidíte, že ta kytka je celá chlupatá a to všechno jsou adaptace proti tomu těm nepříznivým podmínkám. A
Tak a na druhou stranu, tohle byly kytky, které mají jeden nebo několik málo květů, do kterého musí vlastně vložit veškeré to úsilí. Pak je jiná strategie udělat mnoho květů. A to je evolučně extrémně zajímavé, protože tvorba složitých květenství se uplatňuje v mnoha skupinách rostlin a vzniká to v evoluci zřejmě nezávisle, ale zpravidla vždycky to konverguje k jednomu typu vlastně vzhledu rostliny. Jedním z příkladů jsou myřikovité, které mají ty složené okolíky, kdy jeden ten malý kvítek má pár prašníků, které se uvolňují a odevírají všechny naraz, takže jeden květ funguje pro jediný den, ale v každém okolíku je těch květů třeba 10 až 20, těch okolíků je, nebo okolíčků teda je tam zase několik desítek a ještě to může mít víc celých těch květenství. Takže ta kytka rozkládá vlastně to reprodukční úsilí do mnoha malých květů, kdy každý květ vlastně stojí poměrně málo investice. Takže zase nevadí, že nějaký den je ošklivo. Tohle zase případ toho čertkusu, toto taky není jeden květ, ale je to květenství složené z mnoha květů, kdy každý den se aktivuje několik málo květů, takže to postupně v takových kruzích odkvétá celý ten úbor. Ale furt se tady uplatňují klasické prašníky, které se vystrčí z květu a prasknou. Ještě hustší adaptaci mají hvězdnicovité, což je jedna z takových evolučně nejodvozenějších skupin s největší diverzitou, to znamená, že asi u nich ta evoluce probíhá největším tempem v současné době. Hvězdnicovité mají zase květenství, které ale pro laika vypadá vlastně jako jeden květ, ale ve skutečnosti je složené z mnoha malých květů, ve kterém je vždycky blizna a taková trubička, která je tvořena z těch prašníků a ty prašníky nevyrůstají nějak náhodně ven z toho květu, ale všechny prašníky vlastně se odevírají do nitra té trubičky, takže pyl, když praskne prašník, zůstane pečlivě uvězněný v té trubičce. A až aktivitou blizny, která prorůstá o něco později tou trubičkou ven, tak se ten pyl začne vytlačovat. A když jsem se díval na tady ty kytky, jednak na řepříček, ale i na chrpu, tak je vidět, že v určitých okamžicích praská ta trubička a začne se jako z injekce z toho vytlačovat ten pyl a zatímco u toho třeba čertkusu to praskne naráz a ten pyl se uvolní a když v tu chvíli se stane něco nepředvídatelného, tak má ta kytka smůlu, tak tady ten pyl se může vytlačovat třeba několik hodin a ta kytka vlastně to svoje reprodukční úsilí rozloží po delší dobu, přenese pyl na víc opilovačů, takže je to mnohem vlastně elegantnější strategie. A celkově u všech těchto kytek, který jsem ukazoval, tak sice oni mají květenství složená z mnoha kvítků, ale my je vnímáme většinou celé to květenství jako jeden květ, nejvíce teda u těch hvězdnicovitých. A tady je vidět, že vlastně oproti třeba tulipánu, který na jeden květ, který stojí strašně moc, protože je hrozně velký, ale má jenom 6 tyčinek, tak tady v jednom květu, nebo v jednom tom květenství, které stojí stejnou investici na tvorbu, tak je těch vlastně květů ohromné množství. To znamená, že je tam mnohem víc prašníků a ta kytka tím vlastně minimalizuje to riziko, které je spojeno s neúspěchem reprodukčním jednoho konkrétního květu. Udělá těch květů hodně, ale tím, že ty květy všechny vlastně sloučí dohromady, tak navenek utvoří orgán, který funguje mnoho dní a při stejné investici vlastně láká mnohem víc ty opilovače, než kdyby vytvořila maličké kvítky, které by byly na nějakých dlouhých stopečkách jen tak volně v prostoru. Takže to je úplně kontrastní strategie k tomu tulipánu. Je toto. Vedle toho musím zmínit květy, co nenechají nic náhodě a naopak
mají složité květy, kde ty prašníky jsou uzavřeny někde v té struktuře, takže třeba toto jsou hluchavkovité, kde ten prašník je dobře krytý tou vrchní částí koruny, takže může pršet, může se dít cokoliv a ten prašník může fungovat poměrně dlouhou dobu. Úplně nejextrémnější adaptace je u orchidejí, který se vydali ve všech vlastně fyziologických aspektech, které zkoumáme, tou cestou, která nám přijde, že je nejriskantnější v podstatě. A je zajímavé, že pokud porovnáváme diverzitu současných skupin rostlin, tak jedna hodně diverzifikovaná skupina jsou ty hvězdnicovité, které jdou tou cestou toho úboru složeného z mnoha malých kvítků, které dohromady vytváří jeden biologický květ, tak orchideje naopak všechno investují do jednoho květu, ale nechtějí riskovat, že by ten pyl byl nějakým způsobem ohrožený třeba nepříznivým počasím, takže pyl je slepený do útvaru, který je tam někde nahoře skrytý, jmenuje se to brylka a je to vlastně takový jeden balíček pilu, kde veškerý pil je slepen vlastně do jednoho útvaru. A samozřejmě pak veškeré opylování závisí na třeba jediné návštěvě opylovače, takže se vlastně musí extrémní úsilí vložit do toho, aby se přilákal správný opylovač a nalákal se pokud možno co nejpečlivěji. Takže tohle je příklad tořičů, které vlastně lákají samečky různých samotářských včel, protože ten květ prostě napodobuje samičku toho hmyzu, takže ten hmyz se chce vlastně pářit s tím květem, přitom odnáší ty brylky. A v případě vlastně těch orchidejí je to vlastně zajímavé, že ta brylka je v podstatě už druhotný útvar tvořený pilem, kdy vlastně původní prašník, kdybychom ho nějak vývojově vlastně rekonstruovali, tak uvolní pil vlastně, pil už před otevřením toho květu se pil uvolní vlastně z původního prašníku do té brylky, takže vlastně to už je vlastně vypadlý pil, který je chráněn vlastně útvarem, který je tvořený původně bliznou. Takže je to extrémně složité vývojově, kdy vlastně ta kytka vypustí pil na vlastní bliznu, ale to není blizna, která by ten pil nějak přijala, to je jenom blizna, která tvoří pouzdro pro ten pil a potom vlastně zároveň vytváří i lepivé pojivo, které jednak ten pil slepí a zároveň ten pil nalepí pomocí toho lepidla na hlavu toho opylovače. Takže je to extrémně složité a kromě těch sexuálních atrap jsou tam i strategie, takže některé orchideje dávají vůni, která je nezbytná pro to, aby určitý druh hmyzu se mohl pářit se svýma samičkama. Takže je to vlastně strašně zranitelné, ale ty orchideje prostě ve všech svých životních pochodech jdou tou cestou, která je nejriskantnější, ale naprosto fantastická. A tak jim to funguje, protože je to vlastně další nejdiverzifikovanější skupina rostlin. Hej, ukázka, to jsem jednou viděl v přírodě, že ten květ orchideje možná občas i poskytuje něco jiného, než třeba jenom tu pářící atrapu. Toto bylo v deštivém dnu, vstavač vojenský. A tady vidíte včelku, která očividně se schovávala v tom květu před deštěm. Mnoho orchidejí totiž nedává žádný nektar. A zatímco tyto řiče aspoň dávají tu sexuální atrapu, toto je květ, který jenom předstírá, že by mohl být plný nektaru, ale prakticky v tom žádný nektar není. Ale možná, že aspoň občas tam hmyz najde útočiště. Ale to není, možná je to náhodný případ, není to nikterak popsáno. Takže tímto bych uzavřel zase druhou část přednášky ze tří, kdy jsem chtěl ukázat, že na jakoukoliv kytku se podíváme, tak vždycky u ní najdeme nějakou strategii, která vlastně ukazuje na to, že ta kytka se musí vypořádávat s tím rizikem, který je spojeno s nepříznivými meteorologickými vlivy při uvolňování pilu. A
každá kytka na to jde jinou cestou, ale často vidíme konvergence v různých skupinách. Takže se potvrzuje, že tam je mnoho evolučních cest, které v podstatě jsou tlačeny stejnou hnací silou. A teď se dostaneme z té diverzity životních strategií do ještě diverzity historické, kdy se podíváme, co můžeme z, vlastně ze studia prašníků vyvodit pro celou evoluci rostlin a tu nejklíčovější otázku, z čeho se vlastně vzaly suchozemské rostliny. Nejbližší předkové suchozemských rostlin, kam patří mechorosty, plavuně a další skupiny rostlin. Nejpříbuznější linie jsou různé řasy, které jsou typicky vodní, ale nemusí být striktně vodní, můžou být semiterestrické, to znamená, že žijou třeba na nějakých vlhkých kamenech. Takže to, že by až ty suchozemské rostliny, nebo česky říkáme embryofita, že až ty by vyšly na souš, není úplně pravda, ty jejich předchůdkyně řasové asi byly schopny na souši žít, ale ty embryofita dosáhly opoznání pokročilejšího stupně té úspěšnosti života na souši, o tom byla ta moje předchozí přednáška. A z těch ukázek, jak vypadaly ty nejstarší zástupci, tam je problém, že o mnoha zástupcích, co tu byly, možná už od karbonu, nic nevíme, protože se nezachovaly fosílie. Zachovaly se první fosílie z období nějakého ordoviku, siluru, ze siluru. Toto jsou kuxonie a tyhle rostliny jsou vlastně velice minimalistické, v podstatě tvoří nějaký rozvětvený stoneček, pokud se tak dá nazvat, a na jeho konci jsou výtrusnice. Takže tady vidíme, že primární funkce celého toho útvaru bylo rozšiřovat výtrusy, a to takže větrem, což je zásadní inovace oproti řasám, které občas se můžou možná jejich spory šířit větrem, ale souvisí to třeba s tím, že žijí v nějaké tůni, která vyschne a pak s prachem se šíří i ty spory. Ale tohle je kytka, která nenechává nic na náhodě a přímo vlastně vyroste nad povrch půdy a přímo do větru vypouští ty spory. Takže to je hlavní evoluční novinka u té skupiny suchozemských kytek a zřejmě jedna z hlavních hnací silou vůbec tvorby celé této struktury. A o tom, jak to fungovalo, z čeho to vzniklo, v podstatě nic nevíme a my to můžeme jediné, co rekonstruovat z toho, jak se chovají dnešní rostliny, tím, že porovnáváme různé skupiny. A my můžeme porovnávat od těch nejsložitějších, což je třeba takováhle orchidej, kterou jste viděli na titulním obrázku, která očividně mimikuje nějakého hmyzáka na tom květu a nevím, v tomhle případě to možná není sexuální atrapa, ale spíš je to něco, co láká větší hmyz, aby sežral ten menší, co tady sedí a přitom provedl opilení na blizně, která je tady a někde tady jsou brylky s tím pilem. A extrémní případ je hlevík, což je mechorost velmi jednoduchý, kde vlastně to, co odpovídá celému tělu orchideje, je jenom takovýto vlastně zelený výhonek, který v určité stádiu vývoje začne usychat, rozlamovat se a uvolňovat z něj spory. A vlastně to, že ta kytka v nějakém okamžiku začne ta její výtrusnice usychat, rozpadat se a uvolňovat spory, je vlastnost, která se táhne evolucí od těch nejstarších rostlin až po ty prašníky, protože v podstatě prašník není nic jiného než evolučně velmi modifikovaná ta výtrusnice. Nebudu zabíhat do detailu, protože o tom by mohla být celá přednáška. Ale mně se to líbí jako potenciální zajímavý evoluční model pro srovnání, kdy máme na jedné straně ty prašníky, které jsou evolučně hrozně odvozené, ale v podstatě
oni řeší stejný problém jako výtrusnice těch nižších rostlin, v tomhle případě třeba nějakých plavuní, to znamená ve příhodný okamžik prasknout a uvolnit výtrusy či spory. A evolučně je to vlastně vývojově je to homologická struktura a pravděpodobně po celou tu evoluci ty tlaky na zachování funkce byly furt stejné. To znamená, že pokud prozkoumáme, co reguluje odevírání prašníků, a zároveň pokud se ukáže, že stejná věc reguluje odevírání sporangí třeba i u těch plavuní, tak můžeme říct, že a ukáže se, že i něco podobného funguje třeba u mechorostů, tak z toho můžeme vlastně zrekonstruovat, že se všechny ty cesty vlastně funkční seběhnou v tom společném hypotetickém předku všech těch suchozemských rostlin a můžeme usuzovat o tom, jak on mohl fungovat. A nebudu zabíhat do nějakých složitých detailů, ale řeknu jenom další klíčovou věc, že ty výstuhy, které vidíme na stěně toho prašníku, v podstatě jsou dost podobná struktura výstuh, které jsou v cévních svazcích dřeva, což je základní vlastnost, která umožnila kytkám kolonizaci souše, protože ty výstuhy umožňují vést efektivně vodu do vyšších výšek a umožňuje vlastně vyšší růst rostliny. A takže se ukazuje možná paralela mezi těma výtrusnicema, prašníkama a ještě vlastně mezi cévníma svazkama, kdy vlastně, aby se založila ta buňka cévního svazku, tak tam kromě těch výstuh musí také dojít k řízené buněčné smrti, kdy vlastně je to mrtvá buňka, která funguje jenom jako trubička. Takže je to dost podobné jako třeba v případě toho prašníku. A je taková mnoho let visící ve vzduchu otázka, jestli žilky, které vidíme uprostřed lístku mechů, jestli je to vlastně homologický útvar s cévními svazky. Poslední molekulární analýzy ukazují, že se tam uplatňují stejné geny na tu regulaci toho zakládání, takže pravděpodobně jo, přestože u těch mechů ještě nedochází k tomu vystužování ligninem. Není to pravé dřevo, je to jenom vystužené celulózou. Takže je to jakási, ale už je to mrtvá trubička, která ještě nemá všechny ty vlastnosti, které jsou u těch cévnatých rostlin. Ale zároveň taky i mechy mají výtrusnici, která podléhá nějakému vysychání řízenému a ukazuje se, že třeba průduchy u mechů nebudou mít primárně tu funkci pro výměnu plynu při fotosyntéze, protože fotosyntetizující list je jednobuněčná vrstva, to znamená, že nepotřebuje žádnou složitou výměnu plynu zajišťovat, ale primární role průduchu je v řízeném vysychání té výtrusnice, aby se vlastně z toho živého útvaru stal ten mrtvý, který vyschne a uvolní ty spory. Takže vlastně se nám to všechno tyhle klíčové inovace rostlin zbíhají možná do jednoho evolučního prapůvodu a je možné, že třeba i ta cévnatost se odvodila z té nikoli jen tak, že vznikla za účelem tvorby cév, ale že prvotním mechanismem, který v evoluci byl, bylo vystužování těch výtrusnic, kde vlastně pro to rozmnožování byl mnohem větší evoluční tlak, aby vzniklo něco takového. A zřejmě to muselo být i od počátku. Takže mně přijde studium regulace otevírání prašníků vlastně klíčové pro odhalení těch nejstarších, nejpradávnějších vlastností všech suchozemských rostlin. A jenom abych okomentoval obrázky, které tu jsou. Toto je studie genu, který zajišťuje smrt vlastně té cévní buňky. A v případě, že u mechu zajistíme, že ten gen se nespouští jenom tam, kde má být, to znamená v té žilce, ale syntetizujeme, exprimujeme ho v celém tom pletivu, tak ono nám to zabije tu kytku. Vidíte takhle živou kytku, která nemá stimulovanou tvorbu toho genu. Když to něčím stimulujeme a vlastně uměle tam zajistíme syntézu tohohle konkrétního proteinu z toho genu, tak to
spustí velmi rychlé zabití té kytky. Takže kytka má geny, které jsou schopné jí samu sebe zabít. Samozřejmě používá velmi specificky pro konkrétní případy, ale je důležité, že ta funkce toho genu zabít tu konkrétní buňku je tam konzervovaná napříč těma všema skupinama rostlin, takže zřejmě evolučně je tam stejný prapočátek toho. A takže to, co je budoucnost, je samozřejmě zkoumat všechny ty obskurní organismy, jako jsou takovéhle třeba malé kapradinky, a zkoumat u nich faktory, které ovlivňují odevírání třeba jejich výtrusnic. Tam samozřejmě oproti husiničku o nich nevíme vůbec nic. Možná u některých máme genetickou informaci, ale u třeba takovýhle vratiček nemáme ani genom. Neumíme s tím dělat vůbec nic, neumíme to ani pěstovat v laboratoři, takže prostě to jsou modely v budoucnosti a možná třeba se nikdy nenaučíme s nimi dělat, ale zase je to motivace třeba, jak přenést ten výzkum z těch laboratoří do těch přirozených podmínek, kde ta rostlina žije. Všechno jsou to rostliny třeba i dost vzácné, takže to je i třeba apel na to, aby člověk nezničil ty jejich stanoviště, protože bychom si tím zničili i taky klíčové modely pro chápání evoluce. Takže zkoumání odevírání výtrusnic u kapradi nebo takovýhle nějakých plavuněk je velice lákavá věc. Tady jenom pro ilustraci. Jestli se pustí video, co vlastně umí plavuně. Toto je filmováno někdy během podzimu, kdy vlastně až na konci sezóny se připraví ty výtrusnice a v teplých podzimních dnech fakt toho babího léta, a je to případ horských biotopů nad třeba 800 metrů, stačí pak lehký závan větru a uvolní se z toho ty spory. A je logické, když se si uvědomíte, jaké je počasí během třeba října, listopadu, že ta kytka nemůže ty spory generovat jen tak náhodně, ale musí zase s odevíráním těch výtrusnic přesně počkat na příhodné podmínky toho konkrétního dne, který je teplý a suchý. A naprosto mě dostalo, když jsem se díval na tuto plavuň, vranec jedlový, který roste v horských polohách u nás, dost vzácná kytka, kdy na podzim jsem čekal taky, že by mohla uvolňovat výtrusy, ale vidíte udělané, připravené výtrusnice, které jsou uzavřené, nic neuvolňují, tak jsem si říkal, tak asi to chce přijít později. Tak jsem přišel později, ale to už byla zima. Uprostřed ledna jsem viděl, že výtrusnice jsou stále zavřené. A tak jsem si říkal, přijdu později, takže jsem si počíhal na ty vrance, toto je biotop někde na hřebenu Krkonoš, kde rostou takhle mezi těma kamenama. Počkal jsem si na první jarní dny v dubnu, kdy vlastně na těch horách některý dny sněží a je třeba minus 10, pak jsou dny, kdy třeba prší a je naprosto hnusně, ale občas se udělá den nebo i třeba týden naprosto krásného počasí, kdy teplota může jít vysoko přes 10 stupňů, sníh rapidně taje a ty vrance vytávají ze sněhu. A vlastně to je přesně okamžik, kdy oni uvolňují ty spory, je to v těch vlastně prvních dnech po tom vytání a pak vlastně krásně vidět, jak to odevírání těch výtrusnic je přesně vázáno na tyhle ty dny, první jarní dny, kdy se udělá slunečno a azuro. Takže vidět, že zkoumání této problematiky je nejenom otázka laboratorní práce, ale i že to skýtá zajímavou práci v terénu za podmínek a v okamžicích, kdyby tam třeba člověk dobrovolně nešel někdy. Tady v tomhle případě jo, ale třeba když jsem seděl v dešti v prostřed dubna na Slapské přehradě na staráni, tak to úplně nebylo příjemné. A já vám posledním slajdem vám poděkuji za pozornost, takovou
kresbou, která shrnuje vlastně tu evoluční souvislost mezi prašníky a všemi těmi výtrusnicemi napříč celou tou skupinou suchozemských rostlin. A pevně věřím, že výzkum těchto struktur v budoucnu odhalí mnohem víc nejenom o jejich vlastní funkci, ale i o evoluci rostlin jako takových. Tak děkuji za pozornost. Tak já moc děkuji za velmi zajímavou přednášku a zeptám se, zda jsou zde nějaké dotazy? Ano, Zdeňku. Tak jenom kdo jste tady poprvně, tak prosím tady do tohohle mikrofonu mluvit. Ano, já jsem tady poprvně, takže ten dotaz bude možná také trochu mimo. Já vlastně mám dotaz na jednu z prvních věd, které si řekl, a na tenhle ten závěrečný obrázek. A vzpomínám si jako stařík na začátek studií, kdy jsme se potkali jednak s panem profesorem Fotem jako systém rostlin nižších a potom s Dostálem a dalšíma jako systém rostlin vyšších. A tady samozřejmě víš, co tam asi patřilo, tam nebo tam. A tvoje první věta byla, jak asi probíhal, ne první, ale skoro, probíhal přechod od řas k rostlinám. Uh-huh. Pak to bylo k suchozemským rostlinám, pak to bylo nějakým rostlinám. Můžu se zeptat, jaká je teď vlastně uznávaná taková ta terminologie, jako ještě se drží to nižší, vyšší, no. Anebo kde ta hranice je, nebo to tak? V podstatě to nižší, vyšší, tak teď vlastně, já se učil cévnaté a bezcévné, kdy vlastně ta hranice byla mezi vlastně řasy a mechy byly dohromady jako něco, co prostě je takový spíš abstraktní, nudný a prostě to malý zelený a pak prostě ty cévnatý, které jsou ty hezký kvetoucí. Nižší, vyšší, myslím, že nižší jsou řasy jenom a vyšší jsou od vlastně mechorostů dál, což je mnohem logičtější rozdělení, protože ta klíčová evoluční novinka, o tom byla ta moje předchozí přednáška, je právě od přechodu mezi těma řasama, mezi řasovýma skupinama a těma embryofytama, vyššíma rostlinama, který vlastně v podstatě sdílejí všech dohromady ty hlavní inovace, jako je třeba jednak to tvorba sporofytu, což kdo jako v tom není zběhlý, tak mu to nic neřekne, ale je to naprosto klíčová evoluční novinka, kdy vlastně celé to tělo rostliny, které tady vidíme, odpovídá výtrusnici, spóře, to znamená výtrusu řasy. Takže vlastně celé tělo rostlin bylo odvozeno z jediné buňky v rámci toho životního cyklu řas, takže je to extrémně zajímavá adaptace a modifikace. Takže pro mě klíčové rozdělení na ty řasové skupiny, na ty nižší rostliny a pak ty neřasové vyšší. A taky zmíním to, co se už v dnešní době v celku bere za už definitivní znalost potvrzenou, kdy ještě před vlastně 5-10 lety se nevědělo, jaká je evoluce těch hlavních skupin mechorostů vedle cévnatých. Předpokládalo se, že třeba ty mechorosty se mohly odštěpovat ty jejich jednotlivé linie postupně z té větve, která vedla k těm cévnatým. Dneska vidíme, že už hluboko v minulosti na jednu větev šly ty mechorosty a na druhou větev šly ty cévnaté. Takže to jsou dvě hodně odlišné skupiny, které jdou asi trošku jinou evoluční strategií a vlastně my nevíme, jestli ten prapředek byl víc mechový nebo víc cévnatý. To fosílie tam nejsou, takže je to velmi, velmi vlastně tajuplná věc. A jediná cesta, jak se můžeme v dnešní době dobrat rekonstrukce toho předka, je právě přes porovnání těch fyziologických funkcí. A vzhledem k tomu, že to, co mají všechny ty skupiny sdílené s tím společným předkem, je uvolňování těch výtrusnic, tak mně přijde logické zaměřit se na výzkum prašníků, který ale metodicky je vlastně skoro nejtěžší, co člověk může dělat, protože když to chce dělat pod mikroskopem, tak ono to ve vodě nejde pozorovat logicky, protože ve vodě se ten prašník neodevře, takže všechny zavedené postupy selhávají. Tak, další otázka. Jaká další otázka?
Dobrý den, já budu mít takovou technickou všetečnou otázku. Ty úžasné makrofotky, co jste tam ukazoval, jak jste citoval tady nějakého přítomného kolegu, ty jsou pořizované jenom za pomoci nějakých filtrů, anebo jsou tam nějaké barvení, kterýma se dociluje ty odlišení těch jednotlivých tam struktur? Jak co? Třeba v případě, to je kolega Honza Martínek, je autorem v úvodu, kde byly třeba vidět pilový láčky, tak ty jsou nabarvený anilínovou modří. Ty barvy jsou občas trošku uměle naškálovaný, ale je možný tyhle na základě barvení ty struktury odlišit. Něco je tam, ale no, významná část té barevnosti je autofluorescence, to znamená, je to všechno z fluorescenčního mikroskopu, který nesnímá jenom tu přirozenou barevnost, ale i fluorescenci, která vzniká tak, že při ozáření jednou vlnovou délkou to vysílá vlastně jinou barvu. Takže tím můžeme odlišit struktury, které normálně nejsou rozlišitelné. A takže je to fluorescenční mikroskop, někdy dobarvený, a ty obrázky těch kytek, třeba ta sasanka nebo hluchavka, to je focený normálním fotoaparátem, kdy byl filtr, bylo to osvěcený ultrafialovým světlem a vlastně je snímaná fluorescence ve viditelném světle. Takže to má vlastně ne ty přirozené barvy, které vznikají odrazem a absorpcí viditelného světla, ale jen ryze fluorescenční změnou toho UV. Takže oprava, ne makrofotky, ale mikrofotky. Fluorescenční mikroskop. Fluorescenční. Jo, dobrý. Jo, děkuju. Ano. Pane doktore, vy jste se zmínil u pletiva, že se jedná o řízenou činnost buněk. Jak dochází k té degradaci? Co lze přesně rozumět pod tím slovem řízená? No, řízená, tím se rozumí to, že tam musí být aktivní přispění té rostliny. To znamená, že ta buňka má v sobě nebo vytváří třeba enzymy, které rozpouštějí, autolyzují, vlastně rozkládají jednotlivé komponenty buňky. Takže to je základ toho. A v tomhle vlastně případě to pletivo vlastně samo spustí procesy, který vedle toho, že kytka dělá fotosyntézu, tak prostě spustí rozklad sama sebe. Takže toto je ta řízená smrt. Nevím, jestli jsem zodpověděl všechny ty. Jo, a ty mechanismy furt se zkoumají. Jako jedním z klíčových částí je, že se rozpadne ta vakuola, ze který se vylejou enzymy, které rozpustí jádro a cytoplazmu. Ale přesně jako ty kroky, ty hlavní regulace jsou furt tajemný, takže i když se to zkoumá mnoho let. Tam byly v přednášce zmíněny ty typy těch rostlin podle toho, jak se chránějí před tou potenciální nepřízní vlastně počasí. Ty bledule, že jsou ohnutý, ty orchideje zase, že to mají skovaný. A mě tam jako zaujal, že vlastně ten tulipán, který se teda sice zavírá, ale vlastně jediný z nich měl ten obrovský květ, do kterého klidně může napršet a tak. Je to třeba tím, že je to vlastně jako vyšlechtěná kytka, nebo se najdeme takovýhle případy v přírodě, že opravdu to riskuje vlastně tolik takovým obrovským květem nepříliš chráněným? V podstatě tulipán, ten vyšlechtěný je jenom o trošku větší a barevnější, ale normální ten planý tulipán v podstatě má identický květy s tou stavbou. Takže tam hodně hraje roli i to, že tulipán není kytka středoevropská, ale středomořská, kde to počasí může být výrazně stabilnější, teplejší, takže ten květ může si dovolit víc riskovat a třeba není tam takový to, co u nás na jaře, že se to počasí střídá strašně rychle. To znamená, že když prostě už se udělá třeba hezky a tak ten květ se odevře, tak může předpokládat, že třeba bude aspoň půl dne hezky a že vlastně to pilení bude úspěšný. V případě třeba bledule, ta v tom březnu skutečně jako neví, co bude za hodinu, protože může začít sněžit z ničeho nic. Takže je to daný. Takže je to přirozená strategie.
A ještě bych měla možná jeden dotaz. Vlastně to, o čem nebyla řeč, jsou třeba jehličnany, který jako jednou za čas vždycky nadáváme na jaře, že máme všade pil, všichni si myslí, že to řepka, ve skutečnosti není, že jo? A je nějaká výhoda v tom, že ty jehličnany to vlastně neprodukují každý rok, ale jenom jednou třeba za dva roky nebo za tři, podle toho, tam který? Přesně nevím, jak to u nich je, ale zase jedna věc je, že tam může fluktuovat celkově kondice těch porostů. To znamená, když je předtím třeba suchý rok, tak ty stromy jsou oslabený, takže se můžou synchronizovat takhle. A zároveň dává smysl, aby ta kytka, nebo aby ten strom vlastně synchronizoval investici do těch samčích štěštic i samičích, takže zároveň, když udělá hodně pilu, tak i může udělat hodně těch samičích štěštic, který ten pil přijímají. Takže si myslím, že to tak nějak dohromady stimuluje to, že jsou ty pilový a semený roky. A nevím, jestli je to víc daný nějakýma podmínkama z předchozího roku, nebo jestli je tam nějaká tajuplná regulace v rámci těch rostlin. Další otázky? Ano. Ty jsi se zmínil v případě orchidejí a samozřejmě to asi obecně víme, že některé z nich, já bych řekl, používají takovou poměrně roztopáš nebo rizikový přístup k tomu, jak si nalákat ty opilovače. A dokonce už se specializovaně a tak. Nemůže to souviset s tím, že si to můžou dovolit, že asi se nemýlím, že většina orchidejí jak si má hlízky, to znamená, že v podstatě, no tak když nám tohle to prostě divadlo nevyjde, tak pořád je tady veliká naděje na to, že zůstaneme přinejmenším zachováni. To je pravda, že u orchidejí vlastně ta vegetativní rozmnožování třeba nebo i udržení dlouhověkost je velmi významná a i ty tořiče třeba nemají ten květ jeden, tam je vždycky těch květů minimálně třeba 3-4, ale teď jsem viděl tořiče i u nás, který mají takhle velký květenství, třeba 10 těch květů. A zase tím, že ten pil je tak dobře zabalený, tak on má dlouhou životnost a ten květ tořiče může žít extrémně dlouho. Vlastně já jsem našel u koplej jednou tořič někde ve Středomoří, dal jsem si ho do vázy, měl jsem ho asi 2 týdny a ty květy byly krásný, svěží, furt prostě. To je taky důvod, proč orchideje jsou tak oblíbený v květinářství, protože ta řezaná kytka vydrží třeba 2 měsíce. A měl jsem doma ten klasický Phalaenopsis, který taky dělá ty květenství, který vydrží kvíz třeba měsíc. A udělal jsem pokus, že jsem květ opilil a do 2., 3. dne to okamžitě zvadlo. Takže u těch orchidejí fakt je maximalizovaná ta doba, po kterou ten květ může být vitální a láká neustále, čeká na toho opilovače a všechno sází do té jedné konkrétní návštěvy a prostě udělá pro to úplně všechno. A samozřejmě ty hlízky má, takže když to nevíde 1 rok a třeba někdo to ukousne nebo se to poseká, tak další rok není problém. Jo, souhlasím. Další otázky? Včetu nejsou taky? Dobře. Tak pokud teda nejsou už další otázky, tak to asi můžeme ukončit a můžeme se přesunout k neformální části diskuze. Takže já ještě jednou moc děkuji tady za krásnou přednášku i zajímavou diskuzi a budu se těšit třeba příště zase někdy. Taky díky.